kódem UKAŠKÁRU máš 20% slevu na prověření na carvertical.cz. Nejezdi zbytečně na prohlídku bouračky nebo vytopený káry. S CarVertical zjistíš, jestli sedí nájezd kilometrů, nebo jestli tě majitel nelakuje stejně jako to udělal se svým nárazníkem. Auto anebo motorku si můžeš ověřit jak na webu, tak i jednoduše přes aplikaci v telefonu. Možná je to jenom můj pocit, ale nová M2 je jedno z nejočekávanějších aut letošního roku, co se petrolheadské komunity týče, a nejspíš i nejočekávanější M-ko od BMW. Už od dob, kdy unikly první fotky, jsem sledoval, jak bude nová M2 s označením G87 vypadat. První pohled mě totiž vůbec nepřesvědčil. Obzvlášť tý launchovací modrý barvě, podobný tý, kterou zvolili v Hyundai pro i30N, vypadala jako nějaká ocucená japonská cukrová vata. No a teď ji tady máme. A vypadá úplně stejně jako na těch uniklejch fotkách. Jenomže jak to BMW umí, už to není tak hrozný jako první pohled. Dokonce každý další setkání přináší víc a víc lásky k tomuhle autu. Tak si to prohlídněte sami. BMW je jako smek. Všichni jdou stejným směrem, oni jinudy. A je to směr, ze kterého se většině petrolheadů chce zvracet. Nebo aspoň podle komentářů. Ale potom, co probliou několik měsíců, najednou otočí a začnou říkat, ne, vlastně to není tak ošklivý. Ne, prostě kecáš. Jaký, že se ti nová M3 v bobru líbila od začátku? Kecáš. Byl jsi stejný jak všichni ostatní. OK, nebudu vás házet do jednoho pytle. Někteří zvrací dodnes a některým se fakt líbila od začátku. Jak už jsem říkal, tak mně se nová M2 od začátku taky nelíbila a v té modrý se mi nelíbí dodnes. Ovšem to, co vidíte, je verze s příplatkovým karbonovým paketem, která naprosto zásadně mění hru, a zajímalo by mě, jestli byla i reakcí na první dojmy. Bez něj má totiž spoustu prázdných ploch a vlastně je taková beztvará. Původně beztvarej přední nárazník má teďka tvar díky tady těm karbonovým křidílkům. Stejně tak dělá M2 tvar i tenhle ten karbonový prvek před zadním kolem. No a divný je, že pomáhají i nálepky. No a karbon hraje i tady vzadu, difuzor a ducktail. Původně jsem chtěl říct, že to vylepšuje ten zadek, jenomže já už na to koukám asi pátý den. A mně už se líbí i bez toho karbonového paketu. Baví mě v téhle specce i ty stříbrný kola, protože poslední dobou jsou to sami černý a tyhle tomu autu moc slušej. Hodně jsem se dneska seknul na vzhledu, ale to proto, že nová M2 je prostě těma tvarama strašně kontroverzní. Ostatně jako všechny nový bavoráky. Ale víš co, i kdyby se ti nelíbila, tak tohle auto je prostě perfektní. Pod kapotou je 3-litrový řadový šestiválec M Twin Power Turbo a tomuhle motoru nepomáhá žádný elektromotor, žádný hybrid, žádný mild, prostě true spalovák. A to z toho dělá taky posledního mohikána. Výkon 460 koní a krouták 550 Nm vystřelí tohle auto z 0 na 100, víš za kolik? Ne, nevím. Za 4,1. Což si samozřejmě dneska vyzkoušíme. Ale dámy a pánové, zrychlení je jedna věc, ale jak se tohle auto řídí, tak z toho jsem úplně hotovej. Hodně lidí se podívá na váhu a řekne, to je strašně těžký, prosím tě, s tím se nedá pořádně zatáčet. Já říkám, že je důležitý, jak s tou váhou umíš pracovat. A v BMW to umějí skvěle. Ty reakce na volantu, příjemně driftující zadek. Tohle auto je prostě řidičsky dokonalý.
A pár dotazů směřovalo i k tomu, jestli je nová M2 lepší než ta stará. No já vám k tomu řeknu asi to, že naposledy jsem ve starší M2 seděl, když jsem ještě ve finále za volantem uměl no. Ne, že bych byl dneska nějaký závodník, ale přece jenom ty skills se nějakým způsobem vyvíjejí, takže já vám prostě na tuhle otázku neumím odpovědět. Jediné, co vám můžu říct je, že po pár dnech strávených za volantem nový M2 jsem nejenom já, ale i Mára totálně zamilovaný. Nevím, který BMW se mi kdy řídilo líp. Prostě nová M2 je ve všech směrech skvělá. A za tu cenu? Jo, to jsem vám ještě neřekl vlastně. K tomu se ještě dostaneme. Pojď mi kamaráde, co jsem viděl recenze, co jsem viděl Caravou, tak to je strašná střela na to, že to je zadokolka. Tak... Ty si řekl, že to porazí v dragu RS3. Koukal jsem včera na Caravou a porazilo to RS3, A45S a co bylo to třídí, se nepamatuju. Porsche Boxster. Sám Medvodson říká, to je neuvěřitelný, jak to prostě vystřelí. Jako, uvidíme, no. Jede to naprosto geniálně, já bych jenom řekl, že v Hradci na poligonu není ten asfalt samozřejmě pro zadokolky úplně dobrý, protože to trošku klouže, ale všichni měli tenhle handicap, co tady byli, takže to prostě zkusíme. Z 0 na 100 podle papíru 4,1, tak uvidíme. Jdeme na to? Jdeme. Hrabem do 70. To bylo docela fajn. Ale jako fajn čísla, jako nejsou. Mě to přišlo skvělý. Ale 1,94 napadne na zadokolku, za mě jako to super. To je vlastně super, ty vole, já furt, to je ono, jak to prostě, teďka jsou furt ty X-drivey a tak dále, tak jasně, zapomínám, jasně. Že tohle je prostě poslední Mohikán. Furt prostě ale zadokolka. Ale jako nechtělo tě zahodit, že jo? Nejel s tebou někam úplně brutálně, ne. Že jsi nedělal takhle volanténu. A přijde mi, že launch by klidně zvládnul ještě o pár otáček víc, mm-hmm. Protože jak jsi viděl, tak když jsem to pustil, tak to jakoby umřelo. Jo. No, ano, protože on umřelo. On tě trošku volně zasekává, abys si nedělal brnout. Já si taky myslím, no. A na stovku jsi měl kolik 4,21. Takže jsme skoro u toho. A jsem tady navíc, že jo, takže to tak, za mě dobrý čas. Burnout. Tak, klasická věc. Stává se to. Poslouchá to, ale kromě Porsche všechny auta prostě občas ten launch zdají, no. Ne? Ne! No a teď vole se nespustí launch, takže mi neřadil, že jo? Jo. A 204, no, takovej burnoutovej. Tak jdem, pojď baby. Jo! Znásilnil tu podlahu. Umřelo. Hrozně. Ty to hrozně umřelo, ale všim jsi, že ten launch jako vyjel do třech a pak spadnul? No ale tam launch control se připravuje a launch control aktivní. Jo, ale on byl aktivní, byl ve třech a pak dělal pak si vyrazil. Takže jsem měl to trefit úplně na to já aktivní? Já nevím, jako vždycky vědu. Kolik tam máme? No, horší časy máme tady čověče 2.02 a 4.26, takže to je horší trošku. Ne! Tak je to na mý burnout. Musel jsem. A na korvaťáka, víš co? Ale ne, na korvaťáka jsme byli někde... Tak co, tak ho necháme bejt? Necháme ho bejt, ale krásný čísla, 1,94 a 4,20, prvn, to druhý čísla zapátu, 4,21. A teď jenom taková drobnost, která mi tady lehce vadí. Slyšíte to? To je pípání, který mě upozorňuje na to, že jsem překročil rychlost. Což teda u tohohle auta tak trochu nechápu,
a je to až takový jako fašismus, který se mi teda jako vůbec nelíbí na těch moderních autech. Naštěstí to jde strašně jednoduše vypnout dlouhým stiskem tady tlačítka set na volantu, za což ti moc děkuju, Máro, že jsi na to přišel, protože jinak jsem to dělal v nastavení a to menu je docela široký a obsáhlý, ale je na něm teda super jedna věc, že si pamatuje, kde jste skončili, takže když tam máte jízdní nastavení a já tady dám domácí obrazovku, tak jsem tam furt v tom jízdním nastavení a nemusím to hledat znova. Co by taky zasloužilo zkratku, by bylo hlídání v jízdních pruzích. Ale co? Tak to prostě jednoduše vypneš a je to až taková blbost, že se nad tím nechci pozastavovat. Jenom prostě nevím, proč to tu je v M2. Hlavně to pípá, když vyjedete třeba do třicítky a tady to, já nevím, no, tady to hlídání nás, aby jsme nedělali až takový kraviny, mi přijde někdy až úplně dementní. Kdo by čekal, že svezení v komfortním režimu v M2 je třeba podobný jako v M5 a tak dále, tak to by byl asi blázen, protože M2 i v komfortu je furt příjemně tuhá, ale říkám příjemně. Když ji potom dáte do M režimu, tak je samozřejmě ještě tuší. Strašně přemýšlím nad sedačkama, jestli sem nedat takový ty M-kový skořepiny s tím odkladačem na varlata, protože budete sedět ještě níž a bude vám to líp držet tělo. Na druhou stranu tyhle jsou skvěle měkounký, můžete si dofouknout bočnice, takže já tady držím úplně skvěle. Ale zase ty skořepiny dávají tomu autu víc racingovej look a každý, kdo je viděl naživo, tak si řekne wow, to je prostě bomba. No asi bych se rozhodl podle toho, jestli bych tady to auto používal na daily, což bych si pořídil tyhle, anebo jako víkendovku, okruhovku, driftáček, tak potom bych dal ty sportovní skořepiny. Oni jsou totiž docela tvrdý a tohle je moc příjemný. A při tom rozhodování by vám mohla pomoct taky cena, no pojď, Fremont je jeden z mála, které jezdí ještě. Co by vám mohlo pomoct v rozhodování, je taky cena. Protože ty skořepiny dostanete do auta jenom v určitém paketu, který stojí 360 tisíc. Což je za sedačky docela dost. A to je dobrý prostor. Miluju to auto a to jedu po rovině. Počkejte, až přijdou zatáčky. Co dělá z M2 ultra petrolheadský auto, je možnost manuální převodovky. My tady máme pádla pod volantem a já vždycky říkám, že u takhle rychlejch aut je ten automat vlastně lepší, protože nemáš tolik práce. Ale tohle je taky ultimátní drifťák. A protože tě turba zarazejí do sedačky až v nějakých 3,5 tisících a pošlou do boku, tak by možná vůbec nebylo špatný si to trošku napumpovat a zaspojkovat si. Tím pádem by se vám třeba líp vydriftovalo z křižovatek nebo tak. Prostě člověk, který by chtěl v tomhle autě jezdit víc bokem než rovně, tak to asi ocení v manuálu. Sám upřímně nevím, do čeho bych šel. Budu rád, když se vyjádříte v komentářích, jestli byste radši brali manuál nebo automat. Ale zároveň bych chtěl říct jednu věc, kterou mám od BMW. Jakmile mají nějaký auto, který má možnost manuální i automatický převodovky, tak prodaj 90% aut s automatickou převodovkou. A i u M2 je to udělaný tak, že pokud se ten manuál nebude kupovat, tak ho přestanou vyrábět. Akorát jsem si teďka zajel na jedny zatáčky a přepnu auto do režimu M2, což je tady docela vtipný. Tím se mi i otevřily vejfukové klapky, které jsem si ze začátku myslel, že to fejkujou a že mi to hodně posílají dovnitř. Ale pak jsem schválně nechal projíždět Máru a poslouchal jsem to. A je to fakt obrovský rozdíl. To znamená, že když to vypnu a zapnu, tak je to fakt slyšet. A hezky mi ten vejfuk bublá, je to takový decentní. Ten zvuk se mi moc líbí. Opravdu jsem překvapený z toho zvuku. Čekal jsem to mnohem horší. A ten zvuk se hlavně dostává i k vám, což je super. No a těch keců bylo podle mě už dost, takže teďka to dáme bez povídání. Užívejte.
Nová M2 patří bezesporu mezi 10 nejlepších aut, který jsem kdy řídil. Možná i do top 5. Budeme mít půjčenou i novou M3CS, na kterou se samozřejmě strašně těším a kterou všichni vychvalují do nebe, jenomže je tady jedno velký jenomže. A to je cena. V základu stojí 1,8 milionů korun. A když si ji lehce nakonfigurujete a obejdete se třeba bez toho karbonového paketu za 300 000 korun, tak se dostanete na 2 miliony. Což je, nezlobte se na mě, v dnešní době naprosto skvělá cena. Podle mě až neuvěřitelná cena. No a M3CS bude asi skvělá, ale stojí jako dvě M2-ky. A já počítám, že nebude dvakrát lepší. A navíc už je to cena, která je pro spoustu lidí nedostupná. No a teďka jsem si na sebe asi ušil trošku bič, protože já prostě říkám, že já bych si koupil M2 a ne M3CS a to jsem ji ani nevyzkoušel. Tohle auto je ve všech směrech geniální a je za super cenu. Takže za mě kupovat, kupovat, kupovat. Díky, že jste se dívali, budeme rádi, když dáte like, anebo taky odběr a můžete nás sledovat i na Instagramu, anebo na našem Hero Hero. Mějte se fajn, čau.